Tímto. Ježíš, pojď se, ono se to hejbe se to. Jak to dlouho bylo za tou skříní, pro boha? Fuck, si nebyl, to už asi nesloží. Co děláte v naší lednici? Prostě, tak to takhle otočím a jup. Toto nám trošku nevyšlo, jeli? Tyvo, já se s tím třeba nebudu prostě, no. Oni tam kolečko a nazdar. Ty vole, co je to? Ježišmarja, tak toto jsem nedořešil. Co to? Rychle, co to je? Kurva! Ne, ty vůbec nechápeš legraci. Jdem najít naše dcery. Tady máme teda cely. Vždycky jak řeknu cely, tak já si přesně představím, že neumím říct r a chci se se říct dcery. Úplně cely klále Lastislava? Ne, jsou to dcery. Ne, jsou to cely.